Tak, nejspíš nám teďka nastane trošku klidnější éra, takže já se nejdřív podívám tady, kde mám svého kancléře, protože mám ho ve Strathernu. Strathern. To je kde? To bude někde ve Skotsku, tady. To je tady ve Skotsku. A papa, musím se napřed ještě podívat, jestli některý z mých vasalů není příliš silný. Vypadá to, že ani ne, tenhle ten možná může mít trošku větší armádu, ale 4000 vojáků proti mým 27, pořád to není pro mě naprosto žádný soupeř, tak. Ještě můžeme investovat do technologie, že já se podívám, co by tak nějak bylo vhodné. Je to všechno na trojice, co používáme nejvíc, většinu, to bychom si mohli zvětšit. Tak přesně uděláme a to je vše. OK, to bylo rychle. Tak, podívám se tedy na velikost naší většinu. Já si myslím, že jsem ji nedávno zvětšoval, takže se... A, můžem. Tohle nemůžem, tohle můžem. Kavalerii bych rád, nemůžu. Si trhněte nohou, idioti. Tak to uděláme takhle, tak. A papa, můžeme vytvořit tři tituly, ani jeden z nich nechceme, jsou to všechno vévodství, takže já si myslím, pojďme na to. Tak zpomalíme. Můžeme presnout teda ten jeden claim, jeden nárok, ale to Anglie, takže mír. Je to Anglie, takže mír, nicméně Skotsku mír není, ale válku tady koukám asi žád máme. Ale jsou to všechno nároky, který... Není to některý z mých přátel? Ne. Jste idioti. Nikdo. OK. OK. Mám jednoho syna, který nemá žádné území, je to Malcolm, ale to se samozřejmě protože je to ambiciozní bastard, takže tomu nic nedám. Papež má raději, tak aspoň, že se tohle trošku snaží. Když už nic, ne, počkej, on není můj, ne? Ne, není to můj kaplan, je to něčí jiný kaplan, tak. Můj spymaster něco objevil, nějaký plot, takže co v něm jde? Zabít Erla, zabít biskupa, zabít Malcolma. Co by se mi stalo, kdyby Malcolm umřel? Mám docela, ne, nebudeme. Nebudeme to radši zkoušet. Kdo seš? Nevím, proč to děláš vůbec. Přestaň. Šmejde. No, děkuji. Tak ještě nějaký nároky tady jsou, nejsou asi moc žádný. Jsem říkal, že to je vlastně všechno buď proti císaři, nebo proti Švédům, nebo proti Skotsku, ale ani jedno z nich nám nepřinese užitek, takže se snaž, prosím. 20%, to by mělo jít hned. Nemůžeme tady žádný plot udělat, nějaký zajímavý. Žádné frakce u nás nejsou, nějaké zákony změnit. Daně jsou na maximum, tohle je dobré. Já bych to neměnil, je to jak to je. Náboženství, všechno v cajku. Děcka, jak jste na tom tady? Už je těhotná? No, otěhotní, chlapa, kluka. Něco jako seš ty, jsi teda slabý, ale hrozný to dědic. Co říkal, co by se stalo, kdyby ho... Já ho teda zabít nemůžu, ale kdyby třeba umřel. Kdyby dědil tenhle, on je o trošku lepší, no a zase v depresi, no a... A to je docela v pohodě, když na to přijde. Paranoidní... Diplomacie je slabá, no, jako to já si myslím, že fakt po mojí smrti to bude naprosto nehorázně špatný, protože moje diplomacie je skvělá docela. Moje vztahy s mými vazaly jsou naprosto perfektní, skoro. Hrabenka, proč tě nemáš ráda? Závistivá mrcha. Je to mrcha, je to ženská. Tak, ale tady se vůbec nic neděje. Kdo seš? Nemáš strážce, víš? Tak pojď, budeme tě hlídat. Sice tě vůbec neznám, ale já tě budu hlídat sama ještě rok. Tak moje děti už jsou naprosto dospělé, už jsi těhotná? Ne. Jak jsi na tom ty? Ne. Perfektní. Ještě někdo tady z mých dětí? Ty? Konale. Tak jenom jedna dcera. Is by Ferch. To je jako fakt. To je jako fakt.
Kde vzal jméno Izbajl? Izbajl. Člověk neválčí, tak nejsem s tím živlu nějak, je to takový blbl. Synovi, někomu se narodil syn, kdo to je? Můj synovec, Don Juan, jeho syn Fingen. Je ošklivý. On jeho táta taky není krasavec, takže se to... Má kníra. Pedofilního. Takže nás by mělo být 17, jestli dobře počítám, jestli se nepřehlédl žádnou. 18, hezký, lepší. Matilda. Můj fotr byl stejně docela břídil. Tři dcery. Jak je na to moje ségra vlastně? Princezna Irská, kde co? Jsi vzal nějaký šmejda, taky někoho vůbec neznámýho. Měli dceru ještě nedávno, hustý. A to je zase pomalá, jako hloupá, no, blbá prostě. Tak podíváme se po investicích, jestli můžeme někam nacpat prachy, můžeme nacpat někam prachy, do daní nebo do stáje. Stáje? Moje hlavní město, to není moje hlavní, je to moje hlavní město, už začíná trošku vypadat, kolik tady mám vojáků. 1456 plus nějakých 400. Jich 1900 skoro. Mám skvělou prestiž, nicméně umírat jsem ještě nechce, že to půjde ještě výš. Moje piety tak je docela hezky vysoko. Ale opravdu bych byl rád za to, kdyby třeba můj kancléř dělal jako nějakou činnost, která by třeba pomohla tomu, abychom se trošku schopili a říkal jsem, rozjeďme to, ale jako tohle jsme spíš zpomalili a zastavili. Tak, 2,5 tisíce vojáků si tady jen tak stojí, kolik to stojí vlastně. My jsou zadáčo, hezký. Hezký, jsem se stojí prachy, oni nestojí vůbec nic, OK. To si nechám líbit. Tak jo, nějaký nárok, už tady jsou jenom 4 nároky, koukám. Království skotské. Co? Může si nárokovat Skotsko pro nějakého Jamese. Kdo seš? Vůbec nechci si nárokovat Skotsko pro nějakého jiného bastarda. Skotsko jako takový celý. Invazi? Funeral homes of Queen of Scotland or primary title claim. What? Jo, že mám to, že mám míň provincií, než má ona, tudíž nemůžu vyžádat invazi. Bych chtěl třeba invazi na Anglii, jak to myslím, bude to stejné asi. Ne, není, hezky. Invazi, můžeme se zeptat papeže? Může mám víc těch? Víc? Real, nevím. Jo, vlastně, jakože mám asi to, že mám víc, jako celkově víc území, než mají prostě oni, no, Angličané mají víc území, než já hádám. Invazi za 250 pajaty. A umožní mě to vyhlásit válku a on to papež nepovolí, protože je to bastard. A dal by se ukecat možná. Nedal. Nedal, OK. Zkusil jsem to. Pápa je neukecatelný. A do příště víme. Budeme si na to dávat bacha a třeba tu Anglii můžeme zkousnout jedním soustem. Papež nemá radši, ale k čemu to je, když mi má na stovce a když mě nepovolí invaze Anglie. Tak co to je za papeže, když nepovolí invaze Anglie prostě? Jo, papeže vůbec nepotřebujeme. A strašně mě štve být na každého hodná, že jsem ztratil hodný, jo. Vole. Už pomalu stárnu, už pomalu senilním a začíná být protivná. Menopauza, no. Co s tím neděláte? Pořád jsem docela v pohodě. Synáčku, nechceš umřít? Nechceš umřít? A teď? A to je fakt se nic neděje, teďka uběh rok, kdy se fakt nic nestalo, to je úplně strašný. To je fakt hrozný. Dělej něco. Vosle.
Je na tom Bretaň. Jenom asi Bretaň? Invaze Francie? Invaze Tulu? Nepovolí. On nic nepovolí. Co kdybych se jich zeptal, jestli se můžu proti komu válčit? Svatá válka zase vidí. Když prohrajeme, tak ztratím něco. No. No, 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 no. Nebo jo? No, ne, nebudu se spát do cizích válek, stejně tyhle šmejdy chci dobít. Časem, jednou. Hele, oni získali, ne, nezískali. Biskup Dangal zemřel, hádám. Jep. Zemřel na smrt a potřebuji nová kaplana. A ty kaplany za tolik nepotřebuju. Co kdybych třeba zkoušel tady vyskomávat kulturní technologie? Protože papež mě fakt miluje, takže... A ještě jsem se chtěl podívat na jednu věc. Můj maršál, když si dám trénovat vojáky. Kolik mi to zvedne? 47% mi to zvedne moje levý v tomhle tom. Kde mám nejvíc vojáků? Kde mám nejvíc vojáků, mi pověste. Nezjistím. 27 táců, pěkný, pěkný. Nebo to 29 jednu chvíli. Herko, tohle je hrozný, jestli se nezačne nic dít, tak začnu stříhat, to se mi fakt nechce stříhat. Jo. Stříhám jenom, když hledám nějaký rádce a takovýhle prděli, ale... Zase jako... Máme nějaký důvod kvát se proti Anglii? Máme vlastně ještě, jsem koukal nějaký tyhle území, kde to bylo? Gwent, jo, to nám ještě přísluší. Duke, Neil v debách, založil, aha, chce snížit královskou autoritu ve Walesu, tak jo, ty hovado. Má 10%, má 10% mojí síly, takže si myslím, že to nepušne, ale Wales. Království Walesu, já bych teoreticky mohl snížit autoritu, jo, ona je vysoká, aha. Tak to je potom jasný. Nepotřebujeme tady nějak extra autoritu. A chci mít na střední, aby... A tady jsem vlastně chtěl taky, tady teďka nemůžu. To až můj syn potom. Ale já jsem chtěl nechat na střední, protože na střední se nemůžou válčit, tuším, že to také. Že... Jak to bylo? Jo, že nemůžu spolu válčit, ale... Ale zároveň si uchovám takovou si... Nebo hlavně o to, že oni se jakoby moji vazalové spolu nemůžou válčit, že si nemůžou brát vlastní území, což vlastně jako zajistí klid a... V podstatě to taky zajistí, že moji vazalové nebudou nějak extra hromadit tituly. Tak. Ve Walesu se to sjednotilo, tady ta frakce už by měla jít do hajzlu hádat. Ne? Zkuste si to pušnout. Tak. Některé z mých dítek potřebuje vychovat. Moje neteř, OK. Mohl bych to udělat sama? Udělám to sama. A jak je na tom? Druhé děvče. Tak je docela průměrné. Šejmu syna, ta druhá se jmenuje Sadb. Sadb, OK. Protože máme rádi jména, který se nedají vyslovit. Dokdy mír z Anglii. 21, ještě 7 let. A ty vole, to mě fakt začíná nebavit. Ale nemám rád klid. To mě fakt nejde. Nároky nějaký přibyly, ne. Kdyby to byly třeba nároky prostě pro někoho z mých vazalů, tak bych okamžitě neváhali pušnout, ale... 45, wow. Vládnu od roku 53, už 41 let. Co výhody toho, když nastoupíte brzo, no? O tom to je. 7 spojenců, krále polského, krále švédského, krále Lotringie. Kdo koho si vzal? On si vzal vlastně některou z mých mojí dceru dokonce. Wow, magi. Ještě nemají dítě, nemají. Nástupce trůnu. Taky jsem říkal, že nemám žádného syna, kterýho bych třeba provdal. Někam, protože tady mají královnu, koukám. A bych třeba tohle zabil potom hajzla a... Kdybych tohle hajzla potom zabil a třeba ji provdal. Ne, oni jsou tady tyhle děcka, bych musel zabít všechny. No, tak ne, že by to nešlo, ale... Ne, že by to nešlo, jak to tady máte. Gevelkind. Další ten, další, zase někdo chce zabít toho Malcolma.
Někdo chce nárok na County of Povy. Kdo to je? Tak za prvý. Ty toho nech. Se mě líbí, že mě poslouchají. Jednak mě mají rádi a jednak mají strach. Ne, nech si zabít Malcolma, tak co to je? Jo, Malcolm chce zabít nějakého Duka s dojem. Proč bys to dělal, ty vole? Ne, nech to. Žádný Dukové se vraždit nebudou. Můžou se zabít Erlové, ale Dukové se zabít nebudou. Protože jsem to řekl. Děkuji. Co to je? Jo, zprávy, ha? Tak zase se mi hromadí prachy, já už fakt jsem tak bohatá, že ani nevím co s tím. Tak tady už se to dostavilo. Ne. Brave ne. Opevnění. Tak jsme tam s prachama, máme strašně hezký příjem. Tak, nějaký vojsko. Tady uděláme keep, to je důležitá budova, silná budova. Tak, a jestli se do dvou vteřin něco nestane, hele, můžeme někoho zatknout. Svýho syna, proč? Ale proč, ty vole? Co jsi proved, hovado? Plot? Co chceš udělat? Zabít Colmana di Angelo, kdo to je? Mac Angelo, kdo to je? Maršál, můj maršál. Pavle, nech toho. Ty uličníku jeden. Pak jsem tě naučil, že lidi se nezabíjí. 20, jo, já mám vlastně hustýho kanceláře. No a proč tam nic nedělá? Dělá úplný hovno. Možná je to tím, že třeba je v nějakým blbým území, nebo já nevím, že mi to by mohlo být. Šlemal jsem. Chci se narokovat celý duče, já vím, že to jde. Já Hergot vím, že to jde. Přibral tady nějaký nárok. Papa, můžeme si nárokovat království švédský, dělat zase srandu. Pro koho? Pro moji snachu. Pro Pavla, hezký. Ale Švédsko nedobijeme, je moc velký. To bychom si fandili moc. Ale máme tady nějaký povstání. Tohle je vlastně švédský nebo ruský? Tohle... počkej, moment. Co? Tohle je... norský? Ne, počkej, Dučov More, jo, oni asi vyhlásili tu, oni vyhlásili samostatnost. No tak to bylo hloupost samozřejmě. To jste zkusili moc. Ano, Styrkonalu, mám tě rád, co tě mám rád? Docela tě mám rád, když na to přijde. Mám 2500 vojáků tady sedí a nic nedělá. Protože můj kancelář je líný jako... co to tady je? Tyfus, jasně, proč ne, jo. No, že by jim to třeba řekli, nebo tak. No jasný, ono se to ty vole, no. To by nám tady chybělo nemoc. A konečně tady je ten nárok, je to nárok na County of Lothian, šla. OK, tak jsme nezískali duči, nicméně to nevadí, pošleme tohohle zmetka. Získáme si třeba ještě tenhle kousánek. Ne, získáme si tenhle kousek, já jsem to, no ještě neudělal dobrý, tenhle kousíček, odřízneme od Anglie. To je naučí, tak když to bude rychle, tak to ještě vyhlásíme a dobijem to. No, chtěl jenom správnou motivaci, třeba se mu tam nelíbilo nahoře na severu moc, tam byla víc zima. On sice asi 10 km od sebe koukám, ale lidi jsou citliví. A spíš rozmazlený. Tak, ještě mám taky nárok, který si můžu pušnout sám pro sebe.
Smallpox v Diffedu, OK. Jakoby toho už nebylo málo. Není Diffed na druhé straně ostrova, je. No, to je v pohodě. Ten tyfus tady zažehnejte. Spalte krysy. Ta řád teutoní, těch, no teutoní, teutoní, jak se tomu říká o česky? Nevím. Byly to německý rytíři, myslím. Myslím, že jo. Myslím, že ano, ale to, ne, není dobrý, odešlo to. Zase k nám přišel nějaký rytíř, který tvrdí, že je rytíř a já mám zjistit, jestli kecá nebo ne. Propuste ho, nebo je to bandita. Propuste ho. Ale jsou to takový malý události, který už moc nezmění na mé slávě a kdo to je? Spíš proč je mrtvej? Můj starosta nějaký, kde starosta? Karne Fedafra. Já jsem si říkal, tyjo, Irsko nebo Skotsko, jakovýhle jména tady. Myslím, už je to už, tyjo, no. Tohle přestává být sranda už docela. Hlavně aby to nedostali nějaký důležitý lidi, no. Extra prachy, výborné zprávy. Bych to nechytla já. Bych to ne, aby to nechytl můj syn. Zatím je to v pohodě. Tak, zatím se neumírá, zatím je to OK. Jo, to je ta událost, kterou jsme tady měli, jak jsem to nečetl, ale zjistil jsem, že si můžeme vzít to, že si můžeme vzít náhrdelník. A když už nejsem hodná, tak já si ten náhrdelník vezmu. Mně se tady to nechce vůbec všechno číst, to jsou takové události, které stejně nevím, jak dopadnou. Magda. Tohle bude zajímavé. OK. Magda. Jasný. Wow! Hezký, stanou 3 do intrig, hustý. Mě to někdo psal do těch, mě to někdo psal do komentářů, že jsem tady to mohl využít. Sice jsem to všechno nečet, ale trefil jsem to asi. A můžu ještě získat desítvo. Nezískal jsem desítvo, ale zlepšil jsem si intrigy, hezky. Ještě bych si mohla zlepšit válečnictví a ambice. Už jsem dlouho neměl žádnou ambici. Už mám jenom jednu, zlepšit si válečnictví. Takže můžu taky trošku líp plotovat. Ne? Když já teďka moc neplotu, když na to přijde. Král anglický. Když zabije anglického krále, samozřejmě mír zmizí, protože to tak bývá. Což mě mělo napadnout ještě dříve, než jsem začal hrát. Zhyň! No co ke mně nikdo nepřidá, že? Ty by ses mi hodil. On bych ho hodně ukecával. Svině. Přitom je to 3, je to 6 ku 6, aha. Ach jo, to jsem... Ne.